Mám 20 minut, což je krátká doba, takže já bych třeba přeskočil ten první odstavec, který je možná čitelný. A jenom bych stručně řekl, že tu odezněly zajímavé referáty pro mě osobně. A také chci připomenout, že se tímto tématem zabývám asi 40 let, že ten pokrok celkem nevidím žádný. Máme ministerstvo životního prostředí, různé ekologické instituce, výzkumné a tak dále, ale nijak se to dopředu nehýbe. Myslím, ta šetrnost k planetě, která nám byla dána k užívání, abychom ji předali dalším generacím. Čili nijak zvlášť se to nehýbe. Já jsem s tím měl velké problémy, jak to téma ekologické vůbec uchopit. Cítil jsem, že to souvisí s problémem bytí, ale pokud znáte trošku řeckou filozofii, tak bytí bylo chápáno jako stále a neměnné u Eleatu, u Parmenida. Takže já jsem si musel nově definovat bytí. To bytí je podle mě především aktivita, procesualita, tvořivost. Je to zbytková aktivita velkého třesku, která samozřejmě se projevuje v každém předmětu v našem těle, ve všech abiotických i biotických i kulturních strukturách. Dokonce informační technika je vlastně využití tady té aktivity bytí těch fyzikálních, různých fyzikálních prostředí pro přenos zpracování informací. Čili bytí není stálost. Není to to, co se zachovává uprostřed změn, jak to říkají filozofové, je to tvořivost, aktivita, subjektivita. Něco tam o té subjektivitě asi je. No, pak bych rád řekl, i když šetřím časem, že po vzniku kultury je to bytí rozštěpeno. Rozštěpeno na bytí přirozené, čili přírodní, a na bytí kulturní. To, co jsme s tím bytím udělali my, to je vlastně důvod té krize, že? Postavili jsme města, liniové stavby a všelijaké technické prostředky, včetně té takzvané technosféry, ať už té stacionární, nebo té víceméně mobilní. A tohleto bytí je z téhož abiotického materiálu, jako jsou třeba živé systémy, nebo jako jsme my, každý z nás, jak tu sedíme. My jsme prostě děti hvězd, že? Jsme z těch prvků těžších než vodík a helium. A podobně jsme z těchto prvků postavili města a prostě všechny ty další předmětné struktury bytí. Ovšem s tím, že jsme museli tu jednou vysoce přirozeně uspořádanou zemi přetransformovat, rozbít ty přirozené struktury a z téhleté mouky získané rozbitím těch prvků, těch struktur, jsme mohli znovu konstruovat naše technické a jiné konstrukce. Čili to kulturní bytí vzniká rozbíjením bytí přirozeného, vzniká na úkor úbytku přirozeného bytí, protože platí sice pro celý vesmír zákon zachování látky a energie, který se učí ve škole, ale který nás všechny zmátl nebo mate. Jako látka energie se nakonec zachovává, pan kolega mluvil o ušlechtilé a méně ušlechtilé energii, aspoň já jsem to postřel, ale nezachovává se bytí, protože bytí je uspořádanost. A když to řeknu jinými slovy, bytí je aktivita, to už jsem řekl, bytí je informace. Když si položíte otázku, co vlastně produkuje přirozená nebo kulturní evoluce, tak samozřejmě produkuje nějaké viditelné zkrystalizované formy, jako viditelné zrakem, ale ty formy, to jsou vlastně struktury, to je vlastně informace, která ty struktury umožnila postavit, integrovat a umožňuje je třeba reprodukovat v případě živých nebo kulturních systémů. Čili neuděláte žádnou chybu, když řeknete, že evoluce produkuje informaci, uspořádanost. V televizi byl pan doktor Veverka, který tam diskutoval k tématu evoluce s mým vlastním tvůrcem a který ode mě opsal kus té kulturní evoluce, samozřejmě, že mě necitovala, samozřejmě, že nikdo u nás neuveřejnil s výjimkou britských listů tu kritickou recenzi. Tak to prostě u nás vědou vypadá. Jo? Jako ty vztahy k té veřejnosti, to vůbec nefunguje. Jo? Redaktor je člověk, který rozpozná, co je vaším vlastním přínosem a doporučuje to vyškrtnout. Že?
Takže pokud říkáte něco nového, tak samozřejmě jste vždycky v nemilosti. Tak abychom nemluvili dlouze, nebo abych já nemluvil dlouze, nezdržoval, tak jsem připravil, kdyby to pan kolega trošku otočil, připravil takových 11 bodů a já je trošku okomentuji a trochu přečtu, protože jde o přesnost. Tak v tom prvním bodě říkám, že příroda je systém, který člověka vytvořil a zahrnuje a že stojí strukturně, funkčně i hodnotově nad kulturou. Není třeba chodit kolem horké kaše, no? Tady se mluvilo o hodnotách. No, neexistuje vyšší hodnota než hodnota země. Všechny hodnoty jsou odvozené. A dokonce ty kulturní hodnoty vznikají tím, že se rozbíjí některé přirozené struktury. Tuto nadřazenost přírody je třeba začlenit do základní školní výchově občanského vzdělání. Pozemská příroda vznikala samovolně miliardy let trvající přirozenou evolucí. Vzdělávací systém by měl už na nejnižší úrovni objasňovat evoluční a informační hodnotu přírody. Já jsem tou poznámkou informací chtěl říct, že všechnu tu informaci, co máme v těch tlustých knihách a co zkoumají ty ústavy, ta je přečtena z přírody, z přirozených struktur. Samozřejmě, že k tomu, co si přidáváme, ale ta základní přírodovědecká informace je, pochází z přírody a kdyby ty vědy skutečně byly objektivní, jak tady milá kolegyně hovořila, tak by museli třeba umět vyrobit z vodíku a kyslíku dobrou pitnou vodu. To ty vědy nedokáží. Oni dokáží konstruovat techniku. Technika, která funguje, to není objektivní potvrzení pravdivosti přírodovědeckého poznání. Protože to přírodovědecké poznání zpředmětněné v technice tu planetu pustoší. Jo? To způsobilo ekologickou krizi spolu samozřejmě s nadvládou kapitálu a tak dále. Různých predátorských zákonů a podobně. Dál bych řekl ještě k tomu, přírodní věda vůbec ničemu nepotřebuje. Byla tady před námi a bude tady po nás, fungovala spolehlivě, postavila naše těla i naše mozky. Čili jestli je některá věda v krizi, tak je v krizi věda přírodní. Ne? Ale budoucnost patří vědám společenským, protože nebude-li příští století nebo toto století stoletím společenských věd, nebude vůbec. Společenské vědy totiž, jejich předmětem je kultura. Oni musí mluvit do politiky, do toho, jak se dělá kultura, jak nezničit lidské zdraví. Vycházejí práce s názvem Doba jedová nebo digitální demence. Už ten název vám říká, že jsme v koncích. No? Že jsme uvěřili té osvícenské iluzi, že s pomocí vědy a techniky se staneme faktorem své vlastní evoluce. Staneme se faktorem své vlastní zkázy. Protože ta věda je založena na predátorském paradigmatu. A myslím, že v tom první odstavci nějaká zmínka o predátorském paradigmatu byla. Tak já dokončím ten první bod. Ten vzdělávací systém by měl ukazovat, že lidská individuální kolektivní i podnikatelská subjektivita by teprve v biofilní kultuře mohly být částí této širší a starší subjektivity přirozené. K tomu druhému bodu zase velmi stručně a říkám to zase natvrdo dogmaticky. Myslím si, že nejsem v jádře dogmatický člověk, že všechno, co říkáte, poslouchám a budu s vámi diskutovat, ale tady nemohu být jaksi retorický. Tady musím něco tvrdit a něco popírat, protože věda je to, co se dá vyvrátit. A ta retorika to není věda. Jo? Když se jako kecá vždy pravdivé teze, tautologie, tak to není věda. Jo? Věda je to, co buď platí nebo neplatí a to se neustále falzifikuje a tak se ta věda posunuje kupředu. Takže já tady říkám natvrdo, že kultura není ani pokračování evoluce přírody, ani její kultivací, jak se dnes chybně předpokládá. Nestojí nad přírodou, nejprve je jejím dočasně existujícím cizorodým útvarem. Je to prostě umělý implantát v tom živém těle planety. Vzniká procesem umělé tvořivosti našeho biologického druhu, který svůj přirozený domov v přírodě nenachází, nejprve namáhavě buduje. Chtělo by se mi to vysvětlit, jak to vzniklo. Že jo? My jsme původně stromovými primáty, proto máme ty dlouhé prsty, jimiž můžeme psát na počítači. A my jsme museli z těch
vysokých stromů sestoupit, protože zmizely ty stromy v určité části rovníkové východní Afriky, přizpůsobit se životu v křovinaté savaně a tam se nám samozřejmě rozvinuly ty struktury našeho mozku. A tam jsme si museli stavět obydlí, osady nebo nějaká sídla ohraničená křovým kameny, ohni a tak dále, jak to třeba vidíte u afrických Masajů, že dodnes. Takže my jsme posedli něco stavět a budovat, předělávat zemi. Ostatní živé systémy také předělávají konec konců zemi, ale nejsou tím posedli a neutvořili si z toho program a nedělají to prostě stále sofistikovaně a sofistikovaněji, nepoužívají stále více energie a neohřívají planetu, že? Tak, jak tady dneska o tom mluvíme. Takže kultura není rozšířeným fenotypem člověka, jakým jsou v případě bobrů jejich hráze. Pan kolega, jemuž jsem to vyvracel, ten příklad s bobřími hrázemi už odešel, tak to nebudu rozebírat. Prostě kultura je umělou stavbou z vysoce uspořádaných přírodních struktur, ale podle jiné vnitřní informace, podle téhle informace. Mnoho lidí vůbec neví, že máme dvě paměťové struktury nebo tři paměťové struktury, pokud tomu počítáme imunitní paměť nebo imunitní systém. Ale to, co víme tady, to neví náš genom, že jo, obráceně. Tady nic neteče mezi genetickou a epigenetickou informací nebo pamětí. Takže je to stavba podle jiné vnitřní informace, kterou příroda podle duchovní kultury, proto nepoužívám ten pojem civilizace, ale duchovní a materiální kultura, podle duchovní kultury, kterou příroda nevytvořila, které nerozumí a kterou nebude moci po našem zániku přečíst. Všechno to půjde do háje, co jsme vytvořili, pokud tu my lidé nebudeme. Nebo pokud budeme nejprve ze skumavky, pak už ani ne ze skumavky a tak dále. Jo. Ta situace je skutečně velmi vážná. Tady nejde o oteplování. To oteplování pořád uvažuje 20, 30, 50 let. Ale víte, jak probíhají ty změny lidského organismu a to včetně těch změn duševních. Já jsem o tom nechtěl mluvit, ale ještě to teda připomenu. Protože se zabývám technikou, teď dokonču knížku o technice, tak jsem si musel uvědomit, že vlastně ta technika to byla velká naděje, že nám bude odebrána dřina a že se budeme duchovně rozvíjet, poslouchat hudbu či skanta nebo nějaké zajímavé jiné texty. Ale ona, ta technika, nám sáhla na samotnou podstatu rozumu. Vytváří nový typ závislosti dětí na této technice. Nerozvíjí se jejich myšlenkové struktury, proto má ta kniha německého profesora podtitul Jak připravujeme sami sebe a své děti o rozum. Slyšíte dobře? Já nemůžu už skoro učit studenty, protože mi nerozumí. Nepřečetli jedinou knihu. Člověk, který nepřečte jinou knihu nebo nečte básně, to je jiný člověk. To? Chtělo by se mi tady říct jeden takový hezký příběh o těch básních, ale nemáme čas. Takže... Máme? No, herec Chudík jednou vyprávěl, jak... No, vyšla korespondence Chudík Seifert, ano. A slovenský herec Chudík si dopisoval s naším Seifertem a recitoval jeho básně Na vojně ve Znojmě. A vojáci poslouchali a tak dále. A když jsme křtili tu jeho knihu v Bratislavě, tak on potom vystoupil a řekl takovou tezi, která se mi vrla do paměti, že generace, která nepoznala poezii, protože už nejsou nedělní chvilky poezie, v novinách není básnička ani povídka, tak to, že je jiná generace. Opravdu vyrostla jiná generace, ale já jsem to vztahl i na filozofii a na takovéto disciplíny. Rosteme bez filozofie, jo? Bez schopnosti hlubšího kritického myšlení, protože filozofie nemá jméno dobré, nejen pro vlastní slabost teoretickou, že ti filozofové stále interpretují Kanta a jiné autority, ale také proto, že oni není společenský zájem. Čili paradoxně v době, kdy jsme všichni ohroženi, tak nás ta masmédia společně s politikou tlačí k něčemu, abychom si sbírali informace, abychom byli empiričtí. Prostě skončilo to brutálním empirismem, že? Jako zajímavými povídačkami. Tak za třetí, to je ten člověk, to tam je. No.
Člověk, přestože vytvořil pozoruhodně rozvinutou kulturu, je normálním s biosférou sourodým biologickým druhem. Jeho zvláštnost nespočívá pouze v tom, že poznává, mluví, myslí, učí se a věří. Spočívá hlavně v tom, že mu byla vrozena tendence k útočné adaptivní strategii, že obdržel schopnost vytvářet kulturu. Jako biologický omnivor, to všežrávec nezní moc hezky, ale já to řeknu, má velmi slabý vztah k ostatním živým systémům a také k neživému prostředí Země. Dnešní nadměrnou saturaci jeho technických potřeb, která nemá ani žádný vážný důvod, ani žádné přirozené hranice na straně lidského organismu, však vyvolává spontánní růst ekonomiky a technosféry. Čili nám se to vykládá tak, že lidé něco poptávají a že to ta ekonomika vyrábí. To je obráceně, jo? Pan kolega to chápe, čili ujistil mě, že neblbnu. Tento protipřírodní růst, který se dočasně vymkl z lidské racionální kontrole, bude třeba omezit a sladit se zemí. Pouze základní životní potřeby člověka, tedy obživa, fyzická zátěž, odpočinek, pocit užitečnosti i štěstí, mají na straně lidského organismu své přirozené důvody i evolučně vytvořené meze. Expanze materiální kultury a technosféry má rovněž své meze, ale na straně zpustošené země a vyhynutí našeho druhu. Čili my se řítíme do propasti. Našlo by se dosti věrohodných důkazů. Takže ke čtvrtému bodu. Materiální formy kultury mohou vznikat jen zcizením, rozbitím a druhově sobeckým přeformováním evolučně vytvořených přirozených struktur. To se tady opakuje. No? Od jisté úrovně rozmachu abiotické protipřírodní kultury, asi od průmyslové revoluce, planeta Země sice kulturu i nadále snáší, ale stále méně svou aktivitou podporuje. I kdyby dnešní kultura už dále nerostla, pustošila by a zamořovala by Zemi svým látkovými a energetickými požadavky na prostou reprodukci. Nadále by plíživě pustošila Zemi, produkovala chemické zamoření z plodiny, produktivní, dopravní i spotřební techniky, včetně oteplování. Asi jsme dosáhli takového rozmachu dnešní civilizace nebo kultury, že kdybychom jenom udržovali v tom rozsahu, v jakém byla vytvořena, tak stejně zničíme Zemi. Protože každé auto se za 10 nebo 15 let přemění v odpad, všechno, co se vyrobí a postaví, se po jisté době přemění v odpad. Jo. Ale ty základní suroviny a materiály, které čerpáme, byť by to byl jenom písek nebo vápenec, nebo žula, nebo jiný kámen, a nebo ten zinek a měď, ale také fosfor a horniny pro výrobu obrazovek a počítačů, tak prostě to už nikdy Země nevytvoří. Já tady udělám ještě jednu malinkatý odbočení. Ten klasický kapitalismus byl zřejmě krutý. Vykořisťoval dělníky, platil jim málo, ale ty dělníci měli děti a ty zase mohli přijít do továren a tak dále. A tak to pokračovalo, že? Ale dneska nevykořistujeme primárně živou lidskou práci. Dneska vykořistujeme vědecko-technicky ovládnuté přírodní síly a pustošíme Zemi. To znamená, žijeme z toho, co neumíme vytvořit, co vzniklo jen jednou a co se neobnovuje. Kde jsou ty krásné časy vykořisťování člověka, když bych to přehnal? No protože tam je reprodukce, že jo? Tam máme naději, že přijdou další generace disponující duchovními i fyzickými silami. Pátému bodu. Příroda, přírodní vědy k ničemu nepotřebuje. Už jsem to tady řekl. Že? V genomech živých systémů je obsaženo vše potřebné pro fungování biosféry. Přírodní vědy, které se zpředmětňují ve výrobní, dopravní i spotřební technice, a jež jsou spolu s ekonomickým liberalismem příčinou extrémní zátěže přírody, bude třeba biofilně orientovat. Materiál je energeticky náročnou spotřební techniku, zejména oblíbené osobní automobily,
bude třeba v zájmu zachování obyvatelnosti země redukovat. To je zajímavé, že o spotřební technice se vůbec nemluví a vůbec se nemluví o pustošení země s potřebou, v tom širokém slova smyslu. My jsme vypracovali dostatečně čisté produkce výroby rozmanitých spotřebních předmětů, ale když je navezou do těch obchodních domů a řekněme do těch prodejen automobilů, tak už se nikdo nestará, co se s těmi vyrobenými předměty děje. U nás je asi už skoro 2 miliony automobilů, možná už... Už skoro pět, jo? A teď jde o to, jestli to oteplování planety pochází z těch vysokých továrních komínů, když to přeženu, anebo z těch automobilů. Protože v těch automobilech zhoří většina dovážené ropy, ne? O tom se nemluví, že? Protože silná reklama na automobily by byla v rozporu s tím, že automobily nám oteplují planetu a že nám poletavý prach ničí zdraví. Já jsem to nepřehlédl, v Brně bylo množství polétavého prachu na Zvonařce vyčerpáno 15. března. No, třeba nemáte malé děti, anebo máte železné zdraví, a nevadí vám to, ale je to vážná věc, jo? Na ten polétavý prach se něco také pověsí různé ty bakterie, o kterých pan kolega mluvil, že jich máme, on to neříkal, ale 10 na 14 lidskému organismu, a takže máme taky tu genetickou informaci bakteriální ve svém organismu, nejen tu svou vlastní, že? Nejsme tak čistý genotyp, ale jsme biom. Mám-li to říct odborně. Takže také finanční pobídky k fyzické spotřebě jsou už dnes přežitkem z období všeobecné chudoby. To bylo ještě k té pětce. Já tady něco vynechávám, abychom uspěli. Za šesté, omezený příkon sluneční energie oživoval vždy jen tolik abiotické látky, myslím, že mi rozumíte, tolik neživých prvků, aby pro život na bázi uhlíku a několika dalších prvků vznikalo dlouhodobě udržitelné optimum. Ve druhé polovině minulého století se nám však podařilo v širším měřítku technologicky oživit i další prvky. Člověk může konstruovat ze všech prvků, které obsahuje vesmír. Život se rozhodl pro několik málo prvků, a takže je ta biotická konstruologie do značné míry omezená, i když je dokonalá, že? Tyto prvky, jako chemické sloučeniny, fungují ve strojové automatizované technice, staly se součástí umělých hmot, obalů, léků, barev, hnojiv, postřiku a tak dále. Prostě objevují se v půdě, rozpouštějí se ve vodě, sublimují do vzduchu. Člověka i ostatní živé systémy kontaminují na úrovni somatické, hormonální a snad i genetické. To třetí není prokázané, ale ta paní doktorka Strunecká, která napsala tu dobu jedovou, ta tam má kapitolku o hormonálních disruptorech. Prostě ty chemické látky vám vstoupí do vašeho hormonu, do vašich hormonů, které udržují nějakou takovou hladinu rovnováhy, jakési optimální funkce organismu, a rozbíjí to. Čili řada chorob, které se nemohou najít, nebo jejich příčiny se nemohou najít, může mít důvod v tomto změněném chemismu vody, půdy, potravin. Samozřejmě, že naše smyslová výbava byla přirozenou evolucí konstruována pro zdravé, nezamořené prostředí a že neumíme ohrožení, které dnes vzniká, vnímat ani pojmenovat. Byla tady řeč o těch novinářích. No, ti novináři si myslím, že jako nevědí, co činí. Já třeba čtu, že parní stroj byl patentován v roku 1884. No, to už byl patentován Otův motor, pan kolega mluvil o dieslově, ten byl patentován v roce 92. No, je to neuvěřitelné, co se událo s touto vzdělanou zemí za jednu nebo za 1,5 generace. Za sedmé musím spěchat, aby vznikla nějaká možnost diskuse. Potřeba přiměřené fyzické a psychické zátěže je patrně biologicky zakotvena. Užitečná práce může být, myslím si, náhradou
fyzické námahy našich předků při obstarávání potravy a zachování života ve volné přírodě. Nadešel proto čas vytvářet záměrně technologické mezery pro přímou účast člověka v nějakých výrobních procesech. Efektivnost nemůže být jediným měřítkem kulturního optima. My prostě nemůžeme jako propouštět lidi, protože zavádíme technický pokrok a zároveň se tváří, že máme nezaměstnané. No to prostě, to jsou na úrovni zdravého rozumu těžko slučitelné věci. Jo? My pro ty lidi musíme najít tu práci, protože člověk bez práce je frustrovaný, onemocní, psychické napětí se somatizuje a špatně to většinou s těmito lidmi končí. Takže pracovní schopnost již má každý zdravý člověk ve svém organismu a kterou překotně nahrazuje technika, se v důsledku růstu populace stává téměř neomezeným přírodním zdrojem. Těch 7 miliard lidí ty nejde jednoduše zaměstnat, aby to vytržela zeměkoule, že? Při tom stupni technického pokroku. Příroda, kterou dnes ekonomika vykořisťuje na místo lidské práce, se naopak stává zdrojem omezeným a stále vzácnějším. Za osmé, už jenom zase poznámky k tomuto tématu, společenské vědy, které jsou zatím ve stínu predátorsky orientovaných věd přírodních, mají poprvé příležitost se stát novým fundamentem kritického myšlení pro 21. století. Já tady ještě odbočím zase velmi krátce. Fyzik Capra, který se zabývá částicovou fyzikou, tak píše v takové jedné souvislosti, že veřejnost, stejně jako obec nevědecká, má tendenci na podstatu světa se dotazovat fyzika. A Capra říká, to je ryze karteziánský blud, to je Descartovský blud. Paradigma vědy se dnes posunulo od fyziky k vědám o životě. A já k tomu dodávám, že paradigma vědy se posouvá plíživě, ale určitě k vědám o kultuře. Nebudeme-li rozumět tomu, co děláme, tak si ublížíme, tak vyhyneme z vlastní viny. Že jsme byli kdysi nastaveni také řeckou duchovní kulturou, tím odkazem řecké matematiky, filozofie a tak dále. Já jsem to tam měl v tom úvodu, ale nechci to rozvádět. Tak to už je skoro zřejmé. Jenomže zase se o takových věcech spíše mlčí. K tomu bodu 8 bych ještě rád dodal, že s těmi společenskými vědami se z povahy jejich předmětů musí spojovat vyšší morální a světonázorová odpovědnost. Jejich předmětem však musí být nejen lidské jednání, svoboda a lidská práva. Nedá mi to, abych nepřičinil kritický hlas k tomu, že redukujeme všechny problémy na problémy člověka. Jako jsou tady nadosobní systémy, k nímž patří třeba kultura, technosféra, které mají svou vlastní svébytnost, jejich svébytnost narůstá a které mají tendenci tlačit na tu zemi nezávisle na tom, co ti lidé chtějí nebo dělají a k nímž jsou často lidé připojeni jenom jako živé přívěsky. Přece když jedete městskou dopravou, tak jste připojeni k tomu metru jako ty přívěstky. Vy na to nemáte žádný vliv, jestli to pojede, nepojede, kde to zastaví a tak dále. Bude to mít poruchu nebo ne. My stále hovoříme o svobodě lidských právech a takových věcech, ale fakticky tu svobodu nám vzala kultura, že? Ten složitý, sofistikovaný systém, však si zkuste podat dovolenou elektronickým způsobem nebo vyúčtovat služební cestu na Slovensko a tak dále. My to na vysokých školách stále zakoušíme. My nemůžeme číst a psát něco nového. My musíme úřadovat. My jsme připojeni k těm počítačům jako blbci. No protože jsme z jiné generace, moji vnuci to umějí, jo? Neumíme mačkat ty tlačítka tak pohotově, tak nás to všechny obtěžuje, protože to je jiný způsob myšlení. To je způsob myšlení, který vám vnucuje technika. To není náš vlastní kreativní způsob uvažování. Tak jenom připomenu, že kultura, která dnes vzniká spojenými silami celého lidstva, je tu kulturu, která tak vzniká, ani ten proces jehož se dosahuje, dnes společenské vědy teoreticky neobjasňují. Nesprávný přístup ke kulturnímu systému, nepochopení funkce vědy a kultury, o tom tady byla řeč, jako
porozumět funkci vědy a kultury je těžké. Ale veškerá parciální věda je dílčí, prodejná a zneužitelná. No, třeba k vojenským účelům. Věda není nějaké nezávislé vědění. Jo. To, co vědec tedy objevil, na co přišel a tak dále. Ten vědec často neví, že je v zajetí toho predátorského paradigmatu, ale že je také zaměstnancem třeba nějaké zbrojařské firmy, nebo jenom nějaké chemické firmy. Že? Takže to ještě k tomu stále bodu 8. Bodu 9, to už bude rychle, vydržte to. V predátorském duchovním paradigmatu, které sice koření v lidském genomu, ale které je poměrně nedávným kulturním produktem, sloužily věda, technika, výroba i spotřeba lidskému druhovému sobectví. O druhovém sobectví člověka se také nemluví. Všechny druhy jsou sobecké, jejich poznávací aparáty jsou nastaveny na to, aby poznali to, co je důležité pro jejich přežití. My na tom nejsme jinak. Ještě jsme si k tomu připojili takové ty antické odkazy matematiky a geometrie, že dvěma body je určena přímka, třemi body rovina, součet úhlů trojúhelníku a tak dále. A tohleto nepozorovaně, jak si je vnuceno naší mládeži ve školách a také nám dospělým, takže jsme v zajetí predátorského duchovního paradigmatu a také novověké poznání, podřízené tomuto paradigmatu nebo rozpracovávající tento odkaz antiky, vedlo k růstu produktivity práce, k lidské sebrealizaci a rozmachu kultury na úkor přírody. Dnes se proto podílí na vyhrocování konfliktu kultury s přírodou. Úkolem filozofické ontologie a nových věd o kultuře je podle mě odhalit a kritizovat toto staré predátorské paradigma, které bylo oprávněné pro existenci málo rozvinutých kultur na nepoškozené zemi. Nově pojaté vzdělání by mělo naopak šířit paradigma biofilní, to znamená úctu k zemi, ukazovat jednotu člověka a přírody, odhalovat ničím nepodmíněnou evoluční a informační hodnotu planety. Za desáté, už se blížíme ke konci, příroda není látka ani energie, ale ani věčně se pohybující perpetuum mobile. Není to ani to, co si představoval Newton, protože on věří v přirozený svět a on si myslí, že člověk není součástí toho světa, tedy té fyziky, kterou interpretuje. Jako my, když se dneska zlobíme na nějaké starší myslitele, třeba na Kanta, že nevěděl, jak jsou možné syntetické soudy a priori, no tak Kant nevěděl, že máme dvě paměti, že? Teprve Konrad Lorenz, který také působil v Kaliningradu, čili v Královci, Kantovi připomenul, že to, snad to řeknu přesně, ale jde o to, abyste to trošku pochopili, že to ontogenetické a priori, to, co je předzkušeností osobní, je filogenetickým a posteriori, že to vzniklo z filogenetické zkušenosti, že to máme ve struktuře mozku. Tak samozřejmě mnozí věci se utápěly ve všelijakých neřešitelných sporech a problémech, protože neznali to, co známe my. Já často v této souvislosti říkám, že ani v Brně nevíme, že informaci živých systémů objevil brněnský člověk, Gregor Mendel. Ty faktory jedinečnosti, to je vlastně vnitřní informace, která se kombinuje matematickým způsobem digitálně. Že? Proto mu někdo z německy píšících autorů nerozuměl, předběhl svou dobu, ale nevěděl to ani Darwin. Že? Čili evoluční teorie živých systémů by nebyla úplná, kdyby nepracovala s faktorem vnitřní informace systému. Samozřejmě chceme-li změnit systém s vnitřní informací, musíme změnit jeho informaci. Chceme-li změnit predátorskou kulturu v kulturu biofilní, musíme změnit duchovní kulturu, paradigma, výchovu, vzdělání a tak dále. A tomu všichni brání. Počínaje, řekněme, novináři a publicisty až po některé speciální vědce. Že? Protože já vám tady mohu svobodně říkat, co chci, a mohu to říkat i svým studentům, ale žádný můj článek Vesmír nepřijal publikování. Abyste jen věděli, jak to chodí. Jo? Takové situaci žijeme. Jo? Není to tak úplně, jak se to říká, jo? Že máme svobodu, lidská práva, demokracie a tak dále.
Tak příroda není látkání energie, ani to není věčně se pohybující perpetuum mobile, kde nic nového nevzniká. V přírodě stále něco nového vzniká, protože kde je aktivita, tam se to mele a tam občas vznikne nějaká chyba, nějaká fluktuace a také tedy něco nového. Emergentního se tomu říká. Čili příroda je tvořivou aktivitou, nejširší spontánně se obnovující subjektivitou. Její tvořivost umožnila i dočasnou a dílčí subjektivitu lidskou, která se dnes bohužel podílí na fungování umělé protipřírodní subjektivity kulturní. Ale také kulturní subjektivita se musí přizpůsobit podmínkám všemu nadřazené tvořivé síly života. Nynější expanzi protipřírodní kultury bude třeba zastavit a podřídit dlouhodobě možné zátěži země. My nevíme, jaká ta zátěž je, ale pan kolega už tady, myslím, mluvil, že je to 9 miliard lidí, nebo tak, že jo? Ale 9 miliard lidí by tolik nevadilo jako 4,5 miliardy automobilů. I když budeme hledat různé alternativní pohony, musíme se vzdát asi tohoto prostředku, který já ho považuji za hromadnou zbraň ničení přírody. A lidi taky. No a lidi taky, samozřejmě, protože člověk je součástí přírody. Takže od války s přírodou, jejího drancování a chemického zamořování musíme přejít k symbioze a pokusu o spolupráci s planetou. S planetou musíme uzavřít trvalý mír, smlouvu o vzájemných službách a likvidaci nepotřebných umělých odpadů. Dokud jak si převažovala neolitická společnost, tak nám příroda likvidovala ty kulturovytvořené struktury jako obydlí, nářadí, stavby nejrozmanitějšího typu, hospodářské a podobně. Ale dostali jsme se do fáze, že nemáme sílu ani separovat kulturní odpad, ani ho recyklovat. Viděl jsem americký film, asi jste ho viděli, jak se recyklují vagóny metra v New Yorku, vagóny metra v New Yorku. Velmi složitá výroba, která se děje na různých místech světa, jako se to děje třeba s pekovkou na Coca-Colu, ta se vozí prostě z jedné země do druhé, než se potiskne a natočí se do ní tekutina. Tak ty vagóny se vyrábí složitým způsobem, je tam spousta různých věcí, kabelů a automatismu a tak dále. Po 40 letech se recyklují tak, že se nahážou do moře. Tento film běžel na dvojce v České televizi. Takže vyprávět studentům ekonomických fakult, že se všechno dá recyklovat, to jsou báchorky. No dá, ale nemělo by to smysl. Kultura by zcela ztratila smysl, kdyby si musela recyklovat svůj látkový a energetický základ. Jo? Čili ještě bych řekl takovou souhrannou věc, která se dobře pamatuje. Ta naše kultura nemá svoji vlastní materiálně technickou látkově energetickou základnu. My jsme jakási invaze na té obyvatelné zemi, vysoce uspořádané, abioticky i bioticky. A my tady to, co potřebujeme pro to naše konstruování, všechno krademe zemi. Nepřinesli jsme si my lidi na svět nějakou energii a látku. Nebo jsme si to nevycucali z vesmíru. Že? Takže tohle je základní východisko společenských věd. Naučit se hospodařit s těmito danými faktory, jo? S omezeným povrchem země, s omezenými substráty nebo horninami a tak dále, energii, neoteplovat planetu, samozřejmě, to je jeden důležitý moment, ale si myslet na to, že příroda nám nebude recyklovat mobilní telefony nebo naše počítače. Já ani nechci mluvit, kde se ocnu, jo? Jak se likvidují. Protože možná to někteří víte, nebo to nechcete ani vědět. Já to taky radši nechci vědět. No a pak jsem tady napsal ve 11., že dnešní ústavy národních států jsou antropocentrické, obhajují lidskou a státní suverenitu v podmínkách platnosti predátorského duchovního paradigmatu. Neberou v úvahu fakt, že kultura přestože je pouze dočasným umělým systémem, svou expanzí nevratně poškozuje starší a širší hostitelský systém země. Kultura jako umělý implantát přírodního organismu se musí včas podvolit jeho nadřazené svébytnosti, tvořivé aktivitě
a subjektivitě. Já už jsem tu ústavu země napsal v prvním návrhu, pan kolega si stačil asi přečíst. Nebyla publikována, tak vám ji nechci číst. Je to velká věc. Jo? Jako, ta ochrana přírody, která je v některých ústavách, třeba ekvádorské nebo venezuelské, tam jsou nějaké takové paragrafy, to jsou stále přístupy antropocentrické. Jako my lidé, všemu nadřazení, jsme se uvolili také chránit přírodu. Je to třeba obrátit. Jo? Jako lid a kultura není úplným a posledním suverénem, protože tím posledním suverénem je země. Nebudeme-li přizpůsobeni zemi, nebudeme vůbec. Děkuju za pozornost.